Začalo to brzy ráno. Do té chvíle nic netušící policista Josef Eš vyšel ze vchodu svého domu. Vyšel člověk, no a teďka generální inspekce kolem něj, povalili ho na zem, jo, docela dlouho to trvalo, on se bránil, dali mu pouta. Lidé dostávají jen pár minut, aby se zbalili. A říkali, že musíme do 9:30 opustit byt. Kvůli vlastnímu bezpečí, to je všechno. Bylo evakuováno tedy společnými silami 30 lidí. Na městském úřadě byla zřízena evakuační místnost. Příslušníci generální inspekce měli podezření, že 32-letý policista má ve svém bytě extrémně nebezpečné výbušniny. Víme, že jde o silně tedy výbušnou látku, která může explodovat i při mechanickém vlastně působení. V okamžiku, kdy je dům prázdný, přijíždí auto inspekce se zadrženým policistou. Do jeho bytu s ním míří nejen ozbrojenci, ale i pyrotechnik. Zatímco probíhá domovní prohlídka, zaražení sousedé nemohou pochopit, že zrovna sympatický policista z 5. patra mohl být pro ně nebezpečný. Slušnej pán. Člověk by jako nic neřekl do něj, že by něco takového. Zadržený policista pracoval na obvodním oddělení v Tanvaldu. Od jeho kolegů jsme se ale nic nedozvěděli. Zhruba po 2 hodinách mluvčí inspekce přichází se zprávou, na kterou evakuovaní obyvatelé už netrpělivě čekali. Nehrozí akutní ohrožení. To znamená, že v tuto chvíli se občané, kteří potřebují se vrátit do svých bytů, mohou do svých domovů vrátit. Byly tedy v bytě výbušněny, to na místě nikdo potvrdit nechtěl. Některé věci zajištěny byly a budou podrobeny dalšímu odbornému zkoumání. Podle neoficiálních zdrojů se mělo jednat o vysoce nebezpečný pentryt.